Švejk Milada Benedikta Karpíška nám zpříjemnil první chvíle dnešního slavnostního dne tady v Pivovarském dvoře v Černicích, protože za malý okamžik, za vaší přítomnosti, budou slavnostně otevřeny a požehnány první pivní lázně Plzně. A je to s podivem, protože Plzeň je město piva, Plzeň je hlavní světové město piva a považte, až do dnešního dne tady pivní lázně chyběly. Přitom tady to prostředí Pivovarského dvora se k tomu přímo nabízí, aby tady něco podobného jako pivní lázně bylo. A pravda je, že společnost Lucretius, která tyhle prostory provozuje, už zhruba před 5 lety přišla s tou myšlenkou tady pivní lázně vybudovat. Bohužel památkáři byli proti, ten původní záměr počítal s tím, že lázně budou v podkroví těchto budov, ale 5 let tahanic nestačilo k tomu, aby se to podařilo v podkroví vybudovat. Pak naštěstí přišli pánové z Lucretia s tou myšlenkou přeměnit v pivní lázně původní hotelové garáže. Tam už tomu souhlas památkářů třeba nebyl a tak za chviličku si budeme moci všichni tyhle nádherné nové prostory pivních lázní přivítat.
Vážení hosté, byl jsem pověřen, abych pronesl přípitek. Já nejsem milovník nějakých dlouhých slov, spíš skutků, takže to vemu velmi, velmi krátce. Po dlouhých peripetiích a několika letých problémech s povolením lázní se nám konečně podařilo, aby jsme dostali stavební povolení. A jakmile jsme stavební povolení dostali, tak pak už všechno bylo jednoduché, postavili se lázně a vidíte, dneska uvidíte, jak to dopadlo. Lázně jsem si už sám vyzkoušel, tam uvnitř uvidíte fotky, jak jsem se koupal, takže z toho pochopíte, že se mi tam určitě líbilo, takže se bude líbit i vám. Chtěl bych tady při tom přípitku poděkovat všem, kteří se zasloužili o výstavbu těch lázní a doufám, že lázně se stanou takovým místem oblíbeným, kam bude hodně lidí chodit a tady v tom našem pivním kraji je bude využívat a budou takovou zajímavou atrakcí pivního kraje a přispějou i k městě kultury roku 2015 takovou svou troškou do blína. Takže na zdraví vám přeji. Je důstojnost utrpení, obtíží a nemocí, které člověk trpělivě snáší, odezdán do tvé vůle. Prosíme tě, naplň svým požehnáním tyto pivní lázně, aby se pro všechny nemocné staly místem pomoci pro tělo i pro duši. Požehnej i službě všech, kteří je budou ošetřovat, ať přináší dobré ovoce k prospěchu lidí i k tvé slávě. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Já bych vás ještě všechny jako ty 4 sudičky poprosil o jednu větu do vínku těm pivním lázním. Co jim přejete? Hodně štěstí. Já bych si přál, aby se nám dařilo, protože tam, kde se pivo vaří, tam by se mělo dobře dařit. Dlouhé čekací fronty na rezervace. Všechno již bylo řečeno, takže ať se daří. 3, 2, 1, střih! První pivní lázně Plzně byly právě teď o 14 hodin a 42 minuty otevřeny.